Z 0 na 100 za půl roku. Ve světě aut by to byl nesmyslný údaj. Jinde ve vrcholovém sportu to je úžasná věc. Historicky nejlepší střelec fotbalového národního týmu Jan Koller se během několika měsíců stal z úplného začátečníka reprezentantem v Plážové Kopané. Pojďme se na jeho cestu podívat. Je to pro mě úplně jiný sport, sice se jedná o fotbal, ale tam jsou úplně jiné věci než v normálním fotbale, takže jsem rád, že jsme ten zápas zvládli a že prostě ty kluci mě pomohli, vidět, že to hrajou dlouho a jsou spolu sehraný, takže pro mě ta premiéra byla o to snazší. Začátky nebyly jednoduché. Koller si musel zvykat na jiný povrch, ale i na to, že na svou nohu číslo 15 nese žené neoprénové ponožky, kterými se někteří jeho spoluhráči v zimě chránili před chladem. A tak improvizoval. Oni mají nějaký speciální na to ponožky, to já jsem nikde nesehnal, takže jsem si to volepil palce izolačkou. Přes drobné začátečnické problémy Dino hned při svém prvním startu vstřelil gól. A bylo jasné, že má pro tenhle sport talent. Přece jenom na tom písku ta vejška může hrát prim a doufáme, že právě v té Bohemce se Honza si to vyzkouší, bude s nima trénovat, bude hrát důležitý zápasy, ať už na úrovni českých soutěží nebo těch mezinárodních. V dresu Bohemky tenhle nováček překvapoval i nadále. Gólem přispěl i na začátku července po 5měsíční pauze k vítězství Klokanů nad silnou Ladronkou. Jsem rád, že jsem zase mohl hrát a proti kvalitnímu soupeři dokázali jsme vyhrát v prodloužení, takže spokojenost zatím. Tak musel jsem si zase to oživit všechno, hlavně ty taktické věci, mi museli kluci říct, zase jsem to zase za těch skoro půl roku zapomněl a samozřejmě chvilku trvalo, než si člověk to osahal a už to bylo trošku lepší. Taktika, ta je v jeho případě jednoduchá. U Kollera fungují na písku stejné přednosti jako na trávě. Díky výšce dokáže získat spoustu dlouhých míčů, sklepávat je spoluhráčům nebo sám zakončovat. Kromě jednoho se trefil ve všech 5 zápasech, do nichž nastoupil. A tak se mluví o jeho povolání do reprezentace. My i jako česká reprezentace se snažíme, popřípadě tady Bohemka nebo Ladronka, kteří jsou vlastně částky bývalí i současní reprezentantky, hrát na toho hrotového hráče, který to dokáže sklepávat, a právě Honza se k tomuhle perfektně hodí. A tady už je avizovaný happy end. Dres národního týmu nakonec Koller opravdu oblékl. Nastoupil do přípravného zápasu proti Slovensku, tedy proti soupeři, proti kterému odehrál svůj poslední reprezentační zápas na trávě. Mám proti nimi spoustu bitev ve velkém fotbale, takže jsem rád, že ta premiéra proběhla proti Slovákům. Vzpomínky na velkou kariéru mu přinesli už jen reprezentační dres a hymna před zápasem. Tak zase jsem si vzpomněl na ten velký fotbal, když jsem reprezentoval Českou republiku, tak samozřejmě, když hraje státní hymna, tak to člověk bere i vážně všechno, takže i ten pak samotný zápas jsem bral vážně a jsem rád, že ta premiéra moje dopadla dobře. A nejen, že Češi vyhráli 5-2. Dino, jak se na písku stalo jeho zvykem, opět dal gól. Proto se mu dostalo pochvaly také od jeho kolegy Martina Bočka, který je nejlepším střelcem národního týmu v Plážové Kopané. Honza, já si myslím na to, že začal hrát vlastně, já nevím po kolikátý se hraje 5., 6. zápas, tak samozřejmě z velkého fotbalu tam má ty návyky, že umí krásně sklepnout prsama, takže pro naše mužstvo to určitě přínos je a určitě je platným hráčem. Také Boček je pořádný dlouhán. Na písku tak vznikla obdoba legendárních 2 věží Koller Lokvenc, na které v dobách nouze sázel Karel Brückner. A díky přechodu prvního jmenovaného na písek se teď o podobný model může opírat i reprezentace v Plážové Kopané.